Já se jmenuji Tomáš Zezula, backendista. Jedna z mých posledních přednášek jako backend. Takže já jsem dynamické objekty v Kotlinu. Vlastně proč to řešit? Je to taková trochu okrajová záležitost. Nikdy jsem to v životě nepotřeboval. Ale v podstatě teď se mi to hodilo na jednom projektu, dám pak kontext. Udělám to tou špičkou pyramidy, kdy napřed krátce pohovořím, co to je, a hned pak se vrhnu na demo, abyste viděli ukázku, co jsem vlastně spáchal. A moc se kódem chlubit nebudu, protože to je ještě taková trochu divočina, ale snad to z toho vyplyne, jak to funguje, a pak nějak dovyprávím ten kontext. Takže vlastně, co jsou ty dynamické objekty? Jsou to prostě jednoduše objekty, které může člověk jako měnit za běhu programu. Můžeme přidávat nové property nebo metody, a to nebo příliš potřebovat. Takže například JavaScriptu typicky jde takhle udělat takhle krásná prostě věc, kdy já si vymyslím libovolný objekt, dám mu prostě jakýkoliv property chci, zaběhu je přidám a pak s tím něco dělám. Samozřejmě není to moc dobrá praktis, je to samozřejmě něco, co nechceme dělat, protože ten kód je neudržitelný, není tam ta typová bezpečnost a tak dále. Nicméně mně se to hodilo a chtěl bych vlastně ukázat, jakým způsobem já jsem to vyřešil v Kotlinu s tím, že jsem zachoval tu typovou bezpečnost. Ten můj use case ještě ho rozeberu, ale stručně šlo hlavně o produktivitu, kdy jsem prostě dělal něco, co na sobě potřeboval víc lidí, dělal jsem to sám. Takže vlastně jsem chtěl tak nějak jako zvětšit jako sílu toho programu v tom, aby prostě ten vývojář, který s tím pak pracuje, mohl vytvářet dynamické objekty sám, aniž bych já o tom dopředu věděl. Jo? Takže teďka tady udám nějaké krátké demo, řeknu se takhle, takhle se tady přidám, přepnu do idei. Znamená, že veškerou validací to prošlo, nedošlo k žádnému erroru. Vytisknul mi nějaký to UID časovou známku, jo, z toho eventu. A to se stalo tak, že já jsem v podstatě si zadefinoval ten handler tady a tady jsem mu prostě zavolal s tím nějakým tím testovacím meeting eventem. A v podstatě tady
přes něco, čemu se v Groovy jazyce říká expandou. Já jsem si byl schopný přistoupit k těm dynamickým propertám. Jo? Ten event, ještě jednou, který je chudej a sám na sobě toho nic prostě nemá, tak najednou místo kromě jména a časové známky, tak má na sobě ještě najednou nějakou UID propertu. A ta UID properta dokonce je typovaná, takže jakože val UID je skutečně jako typu string. Jo? Je to prostě string. Já to pak ukážu na dalším příkladu. Takže to je jako v podstatě to, kvůli čemu jsem to dělal. Že prostě, aby ten programátor byl schopný tak asi definovat property. Má to svý úskalí. Druhá ukázka obsahuje jako složitější věc, kdy se kromě nějakého meetingu zabývám i nahrávkama. Jo? Takže tady už jsem si musel jako vývojář, jako uživatel, řekněme, téhle knihovny, nadefinovat, co pro mě znamená nahrávka. Jo? Pro mě znamená nahrávka to, že já potřebuji slíznout meeting ID, typ souboru a třeba URL, ze kterého to stáhnu. Jo? A abych tohle to dokázal, abych takhle jako mohl dělat, abych se mohl jako říct slavně properta list recordingu, tak samozřejmě jednak to musí být serializovatelný, tady využívám kotlinovskou serializaci, a druhák musím zaregistrovat proto nějaký serializer. Jo? Musím tady prostě přidat serializer, aby to fungovalo. Tady jsem si ten samý start time najednou mapuju ho na Java time instant, což zase je prostě něco, co automaticky samo o sobě fungovat nebude v tom Kotlinu. Takže zase potřebuju na to nějaký serializér. A když to takhle jako zběhnu, tak vlastně vidím, že se dostanu k vlastnostem těch jednotlivých objektů. To znamená, jsem pak schopný tady například iterovat, přistoupit přes recording files s proměnou do toho eventu a každý z těch jednotlivých itemů je prostě recording a můžu přistupovat zase na ty jeho vlastnosti. Poslední, co bych chtěl ukázat, tak je tady vlastně nějaký jako striktní mod, který mám zapnutý jako by default. A to funguje tak, že já v podstatě v tom listeneru já nechci vstoupit vůbec sem v případě, že to nemá cenu. Já si tady můžu splést, já si můžu nadefinovat propertu, která tam neexistuje, jako třeba ten OK nonsense nebo bad nonsense. A v podstatě já nechci potom tady v tom svém business kódu řešit nějaký výjimky a try catch a podobně. Já chci vědět, že ten objekt, který mi přišel, je validní a můžu se 100% spolehnout na ty vlastnosti, které má. Takže tady já jsem si zadefinoval ty property, které neexistují. Jedna je nepovinná a druhá je povinná. Jo? Vůbec ní nepřistupuju. A když tam ten program zběhnu, tak tady mi to skončí výjimkou. Tady prostě řekne error, tenhle ten event se nepoved. A nepoved se prostě proto, že tam nenašel povinný field typu bad, nebo povinný field, který se jmenuje bad nonsense, jo? Že prostě takový tam neexistuje. Takže v tom striktním módu to vlastně funguje tak, že stačí zadefinovat špatně tu propertu a už vlastně k tomu volání on event vůbec nedojde. Jo. Naopak to můžu udělat i jako v lenient modu, kdy vlastně, když to pustím, tak ten rozdíl bude v tom, že vlastně on mi povolí to k těm propertám přistoupit, ale samozřejmě to je pak platím tu cenu za to, že dobře, OK nonsense byl, řekněme, null, protože prostě je to nullable, ale samozřejmě, že ten druhý typ, ten bad nonsense, se nepodařilo namapovat na požadovaný datový typ, protože tam vůbec nebyl. Jo? Takže tady potom platím tu cenu jako programátor, že musím si v tom handleru vlastně ošetřit ty výjimky, pokud budu potřebovat. Jo? Takže jo, já se teďka vrátím zpátky k té prezentaci a řeknu něco k té mé motivaci. V podstatě, proč jsem to celé dělal, že jsem se pracoval jsem se Zoomem nějakou dobu a měl jsem jako poměrně jako složitější use case použití toho jejich APIčka a trochu mě frustrovalo. Frustrovalo mě z toho důvodu, že ta jejich specifikace je hrozně nafouklá, prostě je to nějaký 100 megový soubor, který se nedá nějak rozumně, z kterého se nedá rozumně vygenerovat Swagger prostě model. A i kdybych ho vygeneroval, tak skončím prostě s klasama, který mají kilometr fieldů a úplně není jasná semantika těch fieldů, není jasný jejich význam a ten význam se také mění v závislosti na kombinaci. Některé fieldy kamarádí s některými jinými a to mění trochu význam toho, co se vlastně stalo.
Takže já jsem byl navíc ještě jako sám na tom projektu, protože to je jako můj nějaký open source projekt, který já jsem si vymyslel a uvrtal jsem se do něj. Takže z tohle důvodu jsem se rozhodl prostě to řešit tímhle způsobem. Čili měl jsem na výběr ze dvou možností. No. Nějakým způsobem stává se častím, že prostě budu hledat nějaký tool, který dokáže vygenerovat přes tu složitou specifikaci a přeložit ji do tlustého modelu, anebo to prostě nechat na těch vývojářích, ať si tu lipku používají svým způsobem, jak chtějí. Oni vědí, co od toho Zoomu čekají, oni vědí, které property chtějí konzumovat a ta knihovna jim to umožňuje zadefinovat. Jsem přes čas, takže tady bych to asi utnul, jenom využiju dvě vteřiny, abych poděkoval a hlavně si ještě tady máme jako ten meetup, poprvé bude v Brně 24. Tady jsou detaily, takže pokud pak budete chtít něco vědět, tak nám někdykoliv. Já nejsem z Brna, já jsem teďka aktuálně bydlím v Praze. Tak, asi to bude všechno celé. Ostatně jsem řekl. Děkuju.